Tak, tady vidíte můj Mavic Pro, který je teďka připraven na start. Vidíte, vrtule jsou v pořádku, jsou suchý, jako nový. Jo, není na nich vůbec žádná námraza, nic. A budu v podstatě poletovat, respektive vlítnu jenom lehce tady do té mlhy, když je teďka kolem minus 2 stupňů. Ale nebudu čekat, až se ta námraza zcela vytvoří a kdy mě Mavic sám spadne dolů, nebo respektive ztratí vztlak a poroučí se k zemi, ale přistanu, kdy už ta námraza bude částečně vytvořená. Abych vám to jasně ukázal, že to funguje na dronu jakýhokoliv typu. Takže teďka v podstatě já vzlítnu, zapnu si DJI Go, abych viděl, v jaké jsem výšce. Take off. Tak, místo vzletu bylo zapsáno, dobře. Do nějaké výšky, dokud ještě ten stroj uvidím, ale teďka když vidíte na tom, co vidíte na koptéře, jako na kameře dronu, tak chci říct, tak už teďka ta dohlednost a prostě všecko je špatně. Jo? Nicméně, pokud budu se držet tady ve výšce, já nevím, 30 metrů, 28 metrů, jo, tak vidíte, že rychlost dolů žádná zatím není. Ale já tady chvilku takhle budu poletovat a za malou chvíli přistanu a zkusím, jestli už se ta námraza tam začíná vytvářet, ale musím tam viset nějakou chvilku, že jo? Jo, a to jsem ve výšce 36 metrů, před sebou nevidím absolutně nic. Tak, motory točí 5300 otáček za minutu, to je celku v pohodě. Tak, jdeme se podívat. Po těch pár minutách letu v té výšce, zhruba to bylo kolik? 35 metrů, ani ne. Tak se podívejte, jo. Já nevím, jestli to na té kameře bude vidět, ale už v této chvíli tady na té náběžné hraně toho drona se vytváří námraza. Jo, teďka jsem už setřel v podstatě a mám ji na ruce. Když se podívám na druhou část vrtule, tak zase tady vidíte, když to teďka vezmu a začnu to čistit. Jo, vidíte to? Už se tam začala dělat a to jsem visel v malé výšce, opravdu, jo. Tady je to krásně vidět. Teď jsem to tady setřel. To je ono, námraza. Za takovou chvilku. Když se podíváme z druhé strany na tu vrtuli, tak tady krásně vidíte, jak se to tvoří ze spodu, ano. A zatím je to v takové míře malé, že ten stroj se ve vzduchu udrží, že jo. Proto jsem to dělal jenom v takové malé výšce. Protože, když byste pokračovali v letu, nebo jeli ještě výš, tak se vám to vytvoří tak tlustý, že ta vrtule přestane mít vztlak a ten dron začne padat vlastně dolů, jo? Takže pozor na to, opravdu, vidíte, jo? Mlha, hrozně nízko, že dohlednost je nějakých 100 metrů, ani ne. Tady to znám velice dobře, já nevidím. Je asi minus 2, ale už v nule bych vůbec nelítal. Maximálně to držel někde tady u země, jo? Ale tady vidíte jasně námraza. No, jinak tady teďka to ještě testuju. Lítám si jenom tak metr nad zemí, metra půl, dva. Mám 24% kapacity
ale napětí na článcích už je 357, už mě bliká zadní dioda červeně, takže i baterka samozřejmě může být dostatečně chlazená, i když je v dobré kondici. A tahle baterka má kolik cyklů? Ta má 78 cyklů, už je starší, to je moje nejstarší baterka, tak můžete totiž mít problém i s napětím, jo? Že vám zamrznou nejen vrtule, ale může vám zamrznout takhle i ten dron. Jo? Takže kromě námrazy vás může sundat i to, že vám klesne rapidně napětí, i když kapacita ukazuje, že je třeba 90%, ale ty baterky prostě už napětí v takových podmínkách nedrží. Takže pozor na to, jo. Já jdu teďka přepnout na kameru, abyste to viděli, jak se udělalo námraza jenom při lítání takhle u země. Tak a tady vidíte Mavica Pročko, jak lítá tady v téhle výšce. Už jsem ani do těch 28-30 metrů nešel. Bliká mě zadní dioda, přitom mám ještě 18% kapacity. A pozor, není to výstraha na prvních 30%, protože já to mám nastavené jinak. Ale prostě napětí na článcích už je 3,5 a za chvilku už to vyvolá přistání. Nicméně já teďka přistanu. Tak. Přistanu. OK. A teď se dívejte, co se mně stalo, když jsem tady lítal, já nevím, 8 minut. Vždycky přistání, start, přistání, start. Tak tady vidíte jasně, jak se dělá ta námraza i v takové malé výšce. No, vidíte, že to teďka čistím, no už to ani očistit nejde. Tak, takhle se mi vytvořila námraza tady na téhle vetuli. Vidíte, jaký mraz, kus jsem z toho sundal. Takhle bych mohl pokračovat. Takže já bych v takových podmínkách nedoporučoval lítat ani u země. Ale jsou takoví, kteří by schopni toho byli. Takže toto se takhle dělá na téhle vrchní náběžce. Vidíte, že se to dělá úplně všude. A teď, když otočím drona, tak předtím jste viděli, jak se to vytvářelo, že jo, bez té první části. A tady teďka vidíte, o kolik to narostlo. Jo, no teďka samozřejmě bych to mohl začít takhle čistit a ty námrazky potom dát pryč, ale ty jsou teďka tak namrzlý na ty vrtuly, že o tam ani nemůžu dostat. Jo? A kdyby ten let pokračoval, tak je to víc a víc. Takže pozor, pozor, nelítat v mlze.